Nikola Bartuňková po vítězství ve finále kvalifikace proti Ukrajince Sobolevové. Jak náročný byl dnešní zápas? Tak myslím, že jsem zahrála dobře dneska. Myslím, že jsem hrála svoji hru, to jsem za to moc ráda. Ona hrála hodně dobře, hrála rychlý míče, chtěla být aktivní. Kdybych ji pustila, tak myslím, že by to bylo o dost těžší, ale myslím, že jsem dneska zvládla a prosadila jsem si svoji hru. Čím byla Ukrajinka nejvíc nepříjemná? No tak v těch returnech mě dneska moc nešel servis, takže to bylo hodně nepříjemné. Ten return byl fakt hodně rychlej po ty nohy a měla rychlej forehand a prostě ta rychlost, no, ona chtěla hrát aktivně, takže to bylo asi nejvíc pro mě nejtěžší. Mm-hmm. Vy patříte mezi mladší hráčky tady na tom turnaji. Když nastupujete do zápasu, je to pro vás nějaká třeba větší nervozita, když jdete proti starší soupeřce, zkušenější? Tak popravdě já jsem jako trochu nervózní vždycky, takže mě je to asi jedno, jestli hraju sparring nebo hraju nějaký prostě zápas tady, takže ani ne, prostě mám normálně nervozitu jako vždycky. Ještě se vás zeptám na juniorskou tour, jestli si ji zúčastníte letos? Myslíte na US Open nebo? Ne, asi tam nepojedu, je to hodně daleko a jela bych tam jenom kvůli jednomu turnaji, takže budu hrát tady ženský turnaj spíš.